Ahoj, dobrý den, vítejte u dalšího videjka. Tentokrát z Let's Play Minecraft stavíme město, není to žádná série, ale že si stavím město. A nyní si stavíme naší vilu, takže vítejte u druhé části, kde si postavíme vilu a pak uvidíme, co budeme stavět jako dál. Takže se můžeme podívat, co jsme postavili naposled. Naposledy, co jsme postavili, když takhle vyjdu. Tak tady mám, proč mi tady spí? Mám tady nějakou tmu. Time set day. Tak, takže jsem tady postavil, co tady bude za místnost. Kuchyně, obývá, koupelna, jídelna. To bude tady v té místnosti. Tady jsou dveře a tady myslím, že bude enchantění, jo. A tady je chodba. A tady bude skladiště. A tady je garáž asi pro auto nebo něco takového. Já jsem to stavil blbě. Tak asi nějak takto. No, to pak nějak upravíme, takže jdem dělat střechu, nevím, proč mi tady chodí vesničani, když je to moje vila. Nevím, pak to budu muset nějak udělat, aby sem nelezli. Tady dáme takhle schody. Tady takhle. Tady dáme takhle schody. Co povedlo. Tady takhle schody. Tady budou takhle schody. Takhle. Je, já jsem na něco zapomněl. Blbě to dělám, já jsem zapomněl tam dát tu červenou, tu. To je blbě, takže takhle rozbijeme. Musím to udělat tím, dobře. Najdu si to červený. Kde to bylo? Ne. Kdyby to tak mohlo být. Takový červený. Byl asi červený blok, ne? Tohle červená to je koral. To je asi ono, ne? Když to dáme sem. Jo, tak to je ono. Sem dáme červenou tekoru a na to budeme dávat ty schody jako střechu. Takže takhle. Doufám, že se moje videjka z Minecraft staví město Let's Play líbí. Jestli jo, dejte like, dejte odběr, dejte zvoneček, budeme podle mě videjka už neunikly. Toto je třetí díl. Takže takhle. No a teď konc. Musím pokračovat ještě tady někde. Tak a konc takhle. Tak. Konc takhle. Tak. No. No. A pak to ještě tady budu muset udělat takový zdi. No. Dřevěný. To potom udělám potom, teď jdu udělat střechu. Takže... Aha, to se nějak nepovedlo. To bude až to další patro. Aha, takže jsem to, že... To počkat. Že to bude asi až tady. Počkej, jak to tady je. To asi bude až tam dál. Bude až tam dál. Jo. Bude takhle. No a tady teprve až bude. Až tady teprve. Až tady. Jo, až teprve tady. Je tohle máme špatně. To zboříme. To máme špatně. Omlouvám se za můj hlas, já jsem trošku nachcípaný, takže
Jestli se divíte nějak mýmu divnému hlasu, tak jsem trošku nachcípanej, takže za to se omlouvám. Doufám, že i tak se vám videjko bude líbit, takže to bude až potom. Takže takhle. Takže to musí být nějak tak. Takhle. Jo. Takový moment. Takhle. Tady jsem tam takhle ty schody. Podle takhle toho obvodu dám takhle tyhle ty schody. Takhle dáme schody. Tak. No a tady to ještě musím nějak pak dodělat, takže to máme takhle. A tady vedle takhle bude tohle to, jo, takhle. Takhle to bude. To už je moc. Takhle. Takže teďkon tady. Teďkon tady, ne, tady, jo, takhle. Tak. To bychom měli. Tak, a teď jdem pokračovat je tou zdí. Je takhle. Jsem zvědav, to vypadá docela jak nějaká velká farma. Ne jako vila, ale to spíš vypadá jak nějaká velká farma, no ale má to být vila, ale spíš to vypadá jak nějaká moderní velká farma, no. Jen co mi tady leze vesničan v mým bytě. No, no, oni jsou zvyklí, že to je jich, ale já už jsem si to, že jo, zabral, no, takže se omlouvám. Můžete se nastěhovat někam jinam. Takže takhle. No a teď musíme pokračovat. Teď co mám, teď chvíli nebudu mluvit, protože teď se budu soustředit na to, abych to udělal. Teď to bylo moc dlouhý, tak můžu udělat střih. Aby to nebylo tak dlouhé. Takže asi takhle. Nějak. A co teďkon vypadá? No teď to vypadá jak nějaká velká, fakt jako velká farma, ne jako nějaká vila, ale spíš jako nějaká velká, nějaká velká farma, no. Tak. Kdyby to třeba nebylo moc dlouhý, tak můžete napsat, jestli se vám líbí dlouhý nebo krátký. No ale aby to třeba nebylo moc dlouhé, tak bych mohl udělat nějaký střih. Uvidíme, jak se to dál bude vyvíjet. Takhle. Takže takhle. Začíná se nějak tmavnou time set day. Začíná
to nějak tmavnout, tak dám, nastavím tam den. No to docela není jednoduchý, no. Chcem se takhle rosto, tak to takhle rosto, no. Vypadá to jak nějaká velká farma, ne jako vila nebo domeček, to spíš vypadá jak nějaká farma, no. Eventuálně by to mohla být farma a domeček bych postavil jindy, no ale na začátku lespleje vždycky ten youtuber staví vilu a pak třeba farmu nebo nějaký no prostě něco v tomhle v tom kontextu, no. Jako nevím, jak to teďko napojit tady. Vůbec nevím. Tady propojit, asi takhle. A tady to co s tím, no to uvidíme, jak to vyjde. No a teďko to musím dát tady z té druhé strany. Vždycky nejdřív ten youtuber staví vždycky svůj domeček nebo svůj základnu. Až pak teprve, potom teprve pak staví, potom pak teprve, pak staví třeba farmu, nebo prostě něco dalšího, no. Nebo nějaký hra, nebo nějaký opevnění. Tak dále. Takže takhle. No. No, to nějak moc nevyšlo. Ale nějak moc nevyšlo. To jako nějak moc nevyšlo. Tohle nějak tady divně udělaný. Tak tady nevím jak. Nevím teďkon tady jak to udělám, to budu muset nějak vymyslet, no. Tak uvidíme, no. Jak se to teď konc vybrví. Jak se teď konc se to vydaří. Je, kam mi to zase spadlo. Hergot, kam mi to zase spadlo. Jo, tady to je. Už to mám. Je to mám nějak divně, no. Teď to budu muset nějak opravit, protože je to mám fakt nějak jako divně. Tam vzadu to budu muset nějak opravit, tam to mám nějak divně udělaný, že tam to budu muset nějak opravit tady.
Tak uvidíme, no, co z toho vznikne. To mě nějak strašně divně udělaný. Nějak takhle. Jak to udělat tady? To je nějak divně udělaný. Ne, to je nějak divně. Třeba bych nějakej, který bych tam mohl. Tak asi tenhle. Tohle dáme si do inventáře. Zkusíme tam dát tohle. To je ošklivý tohle. Tady jsem to nějak moc nepovedlo. Tady to část. Tady se mi to nějak moc nepovedlo. Tady vzadu, nevím, jak teď to mám tady napojit. Zasruji smrka. Takže tam zase nastavíme den. A teď jak tady to udělat. No tady to je nějak divně udělaný. Tady to je nějak divně udělaný. Musím to tam nějak pak upravit.
to tam nějak divně. To nějak moc nevychází. No. Tady to nějak moc nevychází, to je nějaký divný tady. To takhle. Takhle by to šlo. No sice to vypadá divně, ale takhle už by to šlo. No. Tak uvidíme. Takhle by už by to šlo. Sice to vypadá divně, no ale budiš, no. Tak. Ti by mi stačila ta jedna ta, ale když už jsem to takhle udělal, tak... Když už jsem to takhle udělal, tak už to takhle udělal. Takhle děláme střechu té vile, nebo spíš nějaký ty farmě. Uděláme střechu. Tady se mi to trošku zbořilo. Tak. To takhle. Jo, tak to vypadá docela dobře, ne, počkej, takhle. Vepředu, jak to vypadá. Jo, vepředu to vypadá takto, no. Vypadá to docela dobře, no, akorát bych tady potřeboval tady asi udělat nějaký okno. Takhle. A udělat tam okno, asi tady.
Pak takhle. Třeba bych právě to dřevo, který je ono. Kde je to dřevo? Je to asi tady, jo, to je ono. Ne. Tohle je ono. Dáme zatím do inventáře. To by mělo být snad ono. Ne, to není ono. To není ono. Musí být tmavý. Vydám to. Tohle by mělo být ono, ne? Já nevím. Jestli to je ono. Ne, to není ono. Co tohle? To by mohlo být ono, jo, to je ono. Tak. Takhle dvě okna. Co mi sem furt lezete? Co mi sem furt lezete? Jdi pryč. Teď se to moc teda nepovedlo, no. To se moc teda nepovedlo, no. Myslím, že to je zbytečně moc velký, že by mi bohatě stačil ten jeden, ten barák. Tak to asi zbourám, ne, protože stejně se mi to nepovedlo. To asi zbourám, protože to je zbytečně moc velký. Takže to vlastně nepotřebuju, tohle. Že mi bohatě to bude stačit. Nic, tak to necháme asi na jindy, no, nevím, uvidíme. Takže jo, to by asi bylo pro dnešek asi vše. Doufejme, že se vám videjko líbilo, jestli jo, tak dejte like, dejte odběr, dejte zvoneček, aby vám podobný jiný videjka už neunikly. Já myslím, že to pro dnešek stačilo a u příštího, u dalšího videjka nás budu těšit zase příště, mějte se hezky a ahoj, čau, mějte se hezky, čau.